a rovnou si vezmeme ten bloček nebo knihu, cokoliv budete mít připravenýho. A dáme si tam, položíme si na ten bloček naše levý koleno a pravá nožka je vedle na zemi. Já vám to zase ukážu ze předu, ať vidíte. Tak, teďka klidně můžeme mít ty nohy už v kolejnicích. Už je nemáme roztažený do stran, ale máme je v jedné linii. A do toho sešlápnete si prsty na nohách. Tak, stále se odtlačujeme krásně od těch dlaní, spodní žebra sklopený a my pojedeme vytahovat nahoru to naše pravý koleno, odlepovat od země. Já vám to ukážu spíš takhle ještě z druhé strany. Teď to vidíte. To znamená, já jedu takhle tím kolenem nahoru a zase se vracím zpátky. Tak, co by se mohlo dělat za chybu, že se zase překlápíme ze strany na stranu. Zkuste to udělat tak, jako kdybyste byli v kdyby kolem vás byla zeď a vy jste tím tou nožkou mohli to opravdu jenom ten pohyb nahoru a dolů a nešlo by to do strany. Tak. To znamená, nepadáme do té levý kyčle a je tam takovýhle jednoduchý, hezký pohyb nahoru dolů. Opět krásná práce v oblasti SI skloubení. Dech. Ještě si dáme jeden nebo dva. Výborně. Rovnou vystřídáme.